Začátek druhého poletí bývá ve znamení soutěží mezi školami. Okrskovými, okresními či krajským kolům předchází kola školní. Na jedno takové recitační kolo jsme zavítali do naší školy. Začátkem druhého pololetí se bezmála 40 dětí prvního stupně Masarykovy základní školy v Návsí sešlo na recitační soutěži. Hlasový výkon, tempo i způsob přednesu a výběr textu každého žáka zaujal všechny diváky. Porota, jež byla složena z řad učitelů, měla opravdu nelehký úkol – vybrat nejlepší recitátory. Absolutními vítězi, kteří postoupili do okrskového kola v Jablunkově, se stali Vojta Kulík z třetí třídy a Michaela Hamroziová z páté třídy. Výhercům gratulujeme a přejeme mnoho úspěchů. Jaké představení se vám nejvíc líbilo? Asi od mojí kamarádky Elišky. Pro školní televizi Na stopě a zprávičky České televize Lucie Nesaňková a Petr Stefek.